Nové výrobky, ale i nový způsob prodeje představila v pátek 20. října v brněnském Bobby centru švýcarská společnost Zepter. Nosným tématem dnešní konference je hyperpolarizované světlo. V tuhle chvíli na trh uvádíme nové fullerenové filtry, které pomáhají dramaticky zvýšit účinnost našeho bioptronu neboli světelné terapie Zepter, což je certifikovaný lékařský přístroj se všemi atesty. Takže to je zásadní novinka, průlomová. Žádná jiná společnost na světě tuhle technologii nemá patentovanou a nepoužívá, a to know-how je u nás v Zepteru, bylo to vyvíjeno po mnoho let. Bobtron is very beneficial technology in again wound healing because it speeds up the healing of the wounds, different kinds of wounds, also again in pain management, dermatological conditions, as well as mood disorder, which is the seasonal affective disorder that I already mentioned. Bobtron use in those four major medical areas. Of course, we have more than 100 studies in different areas supporting, done of course with the patients supporting our claims. Technologie Bobtron se používá nejen v domácnosti, ale také v nemocnicích, a to jak v zahraničí, tak i v České republice. Například v Centru pohybové medicíny, Všeobecné fakultní nemocnici Praha či v Královéhradeckém traumacentru. Další novinky jsou našimi zákazníky velmi oblíbené příbory, takže máme nové příbory, designová záležitost. Máme nový kávovar, který umí dělat jak čaj, tak kávu. Případně v blízké budoucnosti bude umět i připravovat studené nápoje, potravinové doplňky a tak dále. Takže to jsou nosné výrobky. Dalším výrobkem, který dnes uvádíme na trh, je světelná terapie pro cestování, takzvaný Medolight, což je nová taky technologie, která vstupuje v České republice na trh. Ode dneška mohou zákazníci nakoupit nové výrobky značky Zepter, přispívající ke zdravému životnímu stylu také prostřednictvím nového e-shopu.